Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 18 za Dynamo Drážďany. Právě se díváme na obrazovku našeho juniorského týmu, kde máme momentálně 4 borce, a to 2 Poláky, 1 Švéda a také 1 velice nadějného Itala. Uvědomil jsem si zajímavou věc, taková drobnůstka. Nevím, jestli to je pouze mé štěstí nebo smůla, chcete-li. Nebo jestli to tak máte třeba i vy, co hrajete FIFU. Ale uvědomil jsem si, že drtivá většina těch aspoň trošku kvalitnějších juniorů, které vyhledáváte, tak alespoň pro mě to jsou všechno vždycky pravé křídla. Prostě, když si vemete Bureš, první jelen, druhý jelen, Magnussen, Šimanský, Bruno. Prostě 90% všech trošku kvalitnějších juniorů, kteří se objeví, tak to jsou vždycky pravé křídla, což je... Nevím skutečně fakt, jestli mám takovou smůlu nebo štěstí na ty pravé křídelníky, nebo je to něco ve hře. Každopádně pouze tady Ivan Olkovský a víme, že nějaký další jiný hráč je na jiném postu, ale většinou to jsou všechno praví křídelníci, takže taková maličká drobnůstka na úvod. Nicméně momentálně s těmi 4 juniory nebudeme nic provádět, nebudeme je povolávat do týmu, ještě je necháme zlepšovat, ať na sobě makají, ať nám ukážou, co v nich je na tréninku, a potom uvidíme, jestli dostanou šanci. Dámy a pánové, máme za sebou úvod sezóny, máme za sebou 2 brutálně těžké zápasy proti Borussii Dortmund a Bayernu Mnichov, a oba skončili prohrou, ale ty výkony nebyly úplně nejhorší, když výsledek proti Dortmundu byl katastrofický. Nicméně všechny zápasy byly obtížné, ale jak vidíte, jsme na velice nadějném 14. místě, máme 2 výhry, 1 remízu, 4 prohry, takže 7 bodíků na našem kontě, takže jsme mimo sestupové vody, ale bude to tam ještě velice určitě těsné a velice obtížné, takže uvidíme. Bez prohry stále Wolfsburg a Borussia Dortmund, no a náš následující soupeř, dámy a pánové, je Hoffenheim, který je 6. a 11 bodíků mají na svém kontě, takže uvidíme. V tomto díle, pokud se nepletu, dámy a pánové, tak nás také čeká ligový pohár a čeká na zápas proti Halle 30. října, no takže uvidíme, doufejme, že to nedopadne tak katastroficky, tak jako pohár v první sezóně, kdy jsme vypadli, tuším, hnedka v prvním zápase proti Bochumi, takže to samozřejmě budeme chtít odvrátit. Ještě než se však vrhneme dál, dámy a pánové, tak se podíváme, jak je tradicí, do centra přestupu na vaše tipy. Na vaše velice zajímavé tipy, za které vám strašně moc mnohokrát znovu děkuji. A pojďme na to, dámy a pánové. První borec, na kterého mrkneme v tomto díle, je mladý 19-letý brazilský ofenzivní záložník. Je to tedy Leandrinho, celým jménem tedy Leandro Henrique, který je momentálně tedy v Neapoli, a jak vidíte, bylo tam odmítnuto hostování nějakému týmu, podle loga nepoznám, co to je za tým. Každopádně to je velký talent s velkým potenciálem, a má velice dobrou mrštnost, také i rychlostně je celkem zdatný a mohl by z něj vyrůst velice, velice zajímavý hráč. A jak vidíte, Neapol, zdá se, ho bere za důležitého pro svůj tým, když odmítlo i hostování, i přestože v jeho věku by to třeba bylo pochopitelné, ale ne, takže uvidíme, dámy a pánové. I přestože je v Neapoli, tak by jeho cena neměla být nějak extrémně vysoká, a tip přišel od Mike 7 Channel, takže Mike 7 Channel nebo Mike 7 Channel, díky moc za tip. No a my se přesuneme dále, dámy a pánové, tady už se díváte na Rico Henryho, který hraje v Brentfordu. A tam máme, dámy a pánové, podívejte se na to, Brentford odmítl nejenom nabídku Augsburgu na přestup, ale odmítli nabídku také od Barcelony. Tohle je totiž veliký talent, který se pohybuje po levé straně hřiště, ať už jako levý obránce, nebo levý záložník, potažmo křídelník. No a škoda, že nevidíme, kolik Brentford od Barcelony obdržel, protože tohle je masakr. A tohle je trošičku nereálné, protože si myslím, že pokud Barcelona nenabídla nějakou směšnou sumu, tak aby Brentford odmítl Barcelonu, to asi se jen tak nevidí. To by bylo hodně zajímavé vidět, kolik nabídli. Nicméně Rico Henry, dámy a pánové, neskutečný rychlík na té levé straně, opravdu veliká rychlost ho zdobí a také má velice, velice dobrý potenciál, bude z něj špičkový levý obránce nebo křídelník.
a také velice dobré výskoky má, takže i to je jedna z jeho velkých předností. No a Rico Henry, dámy a pánové, autor typu je Jakub Neymar Fabry, takže díky moci tobě, Kubo, Jakub Neymar Fabry, autor typu. No a my se přesuneme na poslední typ tohoto dílu a to je Lautaro Martinez. Dámy a pánové, Lautaro Martinez, tento argentinský útočník a troufám si tvrdit, jeden z možná nejtalentovanějších útočníků mladých, kteří jsou momentálně ve hře. 21 let, jak vidíte, hraje stále ještě v Racing klubu a je to borec, který má obrovský potenciál. Až k 90 se může dostat, stát se prostě skutečně světovou hvězdou. A je to borec, který samozřejmě je dobře rychlostně vybavený, ale celkově fyzicky má i velmi vysokou sílu, velice dobré vyskakování a i hlavičky, a to i přesto, že se bude ještě hodně zlepšovat, tak už nyní má velice dobré tyto vlastnosti, také skvělé zakončování, sílu střely. Jediné, v čem trošičku zaostává, jsou přihrávky, ale to jako takový zakončující útočník až tolik nepotřebuje, takže v těch klíčových vlastnostech je velice, velice dobrý. No a Lautaro Martinez, dámy a pánové, autoři typu jsou Antonín Bakalík, PC Bittner, ACS, Miloš Bednář, Fondelín a opět Mike 7 Channel. Dámy a pánové, to jsou tady typy pro tento díl, já všem ještě jednou mnohokrát děkuji za tipy. Ještě jak vidíte, se nám tady skartuje Carlos Ibargen, kde už nám scout alespoň zjistil jeho hodnotu, ačkoliv nějaké další podrobnosti zatím ne. To je jeden z těch hráčů, které mi našli ti scouti v Mexiku nebo v té oblasti celé a nechal jsem ho scoutovat dále, protože mě zaujal. To bychom měli tady, dámy a pánové, k úvodu. No a myslím si, že to můžeme posunout dále. 7 dnů nám zbývá do dalších tréninků, takže to asi do dalšího zápasu nestihneme, nicméně můžeme to pauznout ještě před zápasem, protože tady máme hromadu e-mailů a právě nám přišla teda závěrečná zpráva od Franka Wolfa ohledně nedávno zmíněného Carlose Ibargena, takže se na něj můžeme podívat. 23 let, hrotový útočník, 71 momentálně, jeho hodnocení 3,5 milionu, jeho cena 180 cm, síla velice dobrá na útočníka, zrychlení taktéž, mršnost pouze 57, to je hodně nízké, s ním se bude jakoby těžko se bude kontrolovat, to je jedna z vlastností, kterou máme na co nejvyšší, také reakce a stabilita celkem nízké, ta rychlost obecně je dobrá, napadání 85, přesnost přímých kopů pěkná, kontrola míče, dribbling OK, zakončování velice vysoké, síla střely 73 a teď otázka, jaký je jeho potenciál, nicméně myslím si, že zajímavý hráč, určitě si ho nechám ve sledování a můžu o něm pouvažovat v budoucnosti. Myslím si, že by to byl solidní hráč. Ale kdo ví, jak přesné to je, protože Franco Wolf, který ho scoutoval, má odhad pouze 2 hvězdičky, takže může to být ve skutečnosti třeba mnohem horší. A ještě tady je tiskovka a Lukáš Haraslín, který děkuje, že si opět zahrál. Ačkoliv myslím si, že až tolik nehrál, tak přesto je za to rád a alespoň za nějaký ten zápas či dva jednou za čas. Takže fajn. No a poslední 2-3 dny, dámy a pánové, a čeká nás další tuhá bitva. Mezitím se tedy hrály nějaké dohrávky, zdá se, jak se dívám. Protože teď už vidíte, že všichni mají 7 zápasů a někdo se před nás dostal. A mám pocit, že to je Norimberg. Jak vidíte, máme tam všichni 3 po 7 bodech, Hertha, Norimberg i my, ale já jsem díky horšímu skóre na místě 15. Stále ale mimo sestupové příčky a můžeme se poprat o další 3 body, které by nás ale vyhouply výrazněji vzhůru, takže každý bodík bude důležitý, každý bodík bude důležitý. No dámy a pánové, máme tady maličkou změnu, jak můžete vidět na svých obrazovkách. Rozhodl jsem se otestovat rozestavení, které jsem nepoužil doposavadním průběhu kariéry, a to ani v té první sezóně. A je to takové klasické rozestavení, které už v dnešním fotbalu moderním nevidíme tolik často. Je to v podstatě taková, řekněme, klasická 4-4-2. A zatím jsem nic podobného neskoušel. A říkal jsem si, vzhledem k tomu, jaké hráče máme, jaké typové hráče máme, i vzhledem k tomu, proti jakému soupeři budeme hrát, že by tohle mohlo být takové zajímavé vybalancované rozpoložení týmu, které by třeba mohlo nám sedět, které by mohlo fungovat. Uvidíme. Chtěl bych to moc rád vyzkoušet. Chtěl bych si zkusit najít skutečně nějaké rozestavení, které nám bude dobře sedět.
A mohlo bychom ho potom jakoby z dlouhodobého hlediska používat. Takže uvidíme, zkusíme to a doufejme, že to dopadne co nejlépe. Modro-černé dresy pro Hoffenheim, žluto-černé pro nás, hrajeme doma na DDV stadionu, držte palce a jdeme do akce. Zápas číslo 8, tentokrát tedy opět domácí utkání a proti nebezpečnému soupeři Hoffenheimu. Hoffenheim velice houževnatý soupeř, zatím se jim v sezóně daří poměrně pěkně, ale samozřejmě těžko přesně soudit podle pár zápasů, jak vidíte, 6. místo, 11 bodů, skóre pozitivní plus 2 oproti nám, to je trošku výraznější rozdíl v tom skóre. Tak doufejme, že se nenecháme zahambit a předvedeme další solidní výkon, v poslední době se nám dařilo. No a na hrotu společně nastoupí jak Ambrose, tak Chaplin. V bráně dostane i tentokrát přednost Miles Villar, který předváděl velice dobré výkony v poslední době a moc se mi teďka začal líbit. No a jak jste mohli vidět, půjdou proti nám s celkem defenzivním rozestavením na 5 obránců. Tak uvidíme. My tam máme na středu také 2 defenzivní štíty, právě abychom trošku vybalancovali ty 2 útočníky. Tady Andrej Kramarič, nebezpečný útočník, 27 let, dámy a pánové, držte palce. Je to tady, utkání bylo právě zahájeno, Ambrose předává na Chaplina. Tady už máme Richarda Lásika, který mě také velice zaujal a hraje skvěle. Palacios, naše mladá velká hvězda, velká naděje do budoucna. Mr. Šlup, Jan Jeteky a přenese na druhou stranu pěkně na Lásika. Ten zkusí okamžitě najít Bureše, ale Zuber byl proti. Takže poprvé u míče také soupeř, který velice rychle přenáší na Kramariče. Dobře tam proti němu vystoupil Palacios. Ale přesto nakonec ten míč končí u Wagnera, tady ještě Jeteky na středu plní svou defenzivní práci, Bureš netka z otočky, přeposílá na Zarde, se ten nachází vepředu, Konrad Chaplin, ten se řítí už do 16, zkusí technickou střelou, překvapit Baumana, ale ten zatím pozorný, 5. minuta a dostali jsme se do první velké šance, neviděl jsem tam teď přesně, jestli tam byl Ambrose pokrytý nebo ne, a teoreticky se tam dalo přihrávat, ale když nevíš co s míčem, tak vystřel. To je ta klasická fráze, která je ale platná. Máme tady rohový kop, dámy a pánové. Basty vysílá míč do 16. Demirbay tam jako první naskočil na ten míč. Ještě Richard Lásik zkusí otestovat pozornost Baumana a neměl to úplně nejjednodušší, ale poradil si s tím. Aguilar tady proniká, zkusí vyslat do středu. Míč dlouhý, ale Hinteregger se s tím poradil. Tady teďka ale Zardes pod tlakem. Vyřešil to velice dobře s pomocí Palaciosa. Tady už Šlup předává na Zardese, nicméně Zardes do středu na Jetekyho, pěkná otočka a přenesení hry. Richard Lásik. Jen Jeteky měl nadskočit, aby to pospustil dál ten míč, ale nepovedlo se, nicméně měli jsme štěstí a povedlo se. Lásik zkusí ještě na středu, na Ambroze, tady je odražený míč, Jan Jeteky pálí. Oh, škoda. Tohle bylo relativně nepřesné, ale zas až tak daleko to od cíle nebylo. Tady z téhle kamery to asi neuvidíme, no. Bylo to docela daleko. Wagner, dobrá práce, přihrávka na Zubra, tady Bureš se musí vrátit a zabojovat. A nebude to ani rohový kop, zvládl to ještě vykopnout na autové vhazování, což je mnohem méně nebezpečné, ale ať to nezakřiknu, pozor. Tomas vrací zpět na Zubera, tady ještě Tomas pod tlakem a Basty vybojoval a pojďme dopředu. Basty už není, kdo ví jaký rychlík. Přesto ale zkusí najít krásným pasem Konora Chaplina, který tam bojuje, seč mu síly stačí. Nakonec z toho nebude žádné solo, ale vypadalo to dobře, tady ještě Konor Chaplin. Napálil do hlavy Zubra, budeme z toho mít druhový kop. Tady ještě jednou ta dřívejší šance Konora Chaplina. A dobrý zákrok golmana. Další z našich rohových kopů, 17. minuta, zatím jsme začali velice dobře. Tam Ambrose přeposílal ten míč dozadu. Nikdo z našich se tam ale nedokázal tomu míči dostat. No myslím si, že zatím to rozestavení velice dobré, mně se s ním hraje alespoň na první pocit moc dobře, ale je brzo ještě soudit. Teďka se pojďme ale bránit, tady musí na středu jeden z našich hráčů.
zastavit tu jejich počínající akci, což se nakonec nepodařilo, ale jak vidíte, nic nebezpečného. Tohle bylo hodně mimo. Pěkně od Bureše. Ambros si to dobře podržel, počkal si a vrátil Burešovi zpět. Tady už je Bureš v dobré pozici, dámy a pánové, tyčka! Obrovská škoda, protože tady skvělou akci předvedli Lásik, Ambros a Bureš, který zakončoval. Bylo to sice z té vnější strany horní, ale přesto to byla ta konstrukce brány, takže chybělo pár centimetrů a ujali bychom se vedení. Kramaric se žene dopředu, Hinteregger pozorný, ještě ale! Tomas se tam dostal k tomu míči, ten tam se zjevil jako blesk z čistého nebe. Podívejte se na to ještě jednou, tady Hinteregger dobře zabojoval, ale Palacios tam trošičku zaspal, o krok zaspal. A Tomas se tam dostal k tomu míči, obrovská šance také pro Hoffenheim. Bureš, mladý Bureš, do středu na Bastyho, Basty na Chaplina, Conor Chaplin na Jetekyho, Jeteky zkusí najít Zardese vepředu a Aguilar pod tlakem vykopává a to by možná mohl být i rohový kop, tam to nešlo vidět, letělo to hodně vysoko. Proklad je vysoko, ale bude z toho pouze autové vhazování, tady Zardes zkusí najít Jetekyho a ten by mohl vyslat centrovaný balon do 16, tam je Ambros, který hlavičku je ze záklonu a velice nebezpečná situace. Moc pěkný centr a podívejte se. Tam v těžké pozici, zády k bráně Ambros lavičkoval a máme další rohový kop. Rozehrajeme na blízko, Conor Chaplin. Tohle asi možná šlo přes čáru a i kdyby nešlo, tak Baumann drží. Terry Ambros. Zpět na Bureše. Bureš pěkně v poklidu na Schweinsteiger, teď zkusí prudce najít Jetekyho, který z otočky vypálí. Nesedlo mu to úplně. Nádherná přihrávka od Bastyho, který našel Zardese, ten zkusí ještě vysat ten míč do středu. Hibner tam byl jako první. Škoda, Chaplin se k tomu nedostal, ačkoliv nechybělo mnoho. Hoffenheim ten v podstatě jenom vyhodil, by se dalo říct, a znovu se můžeme hrnout ku předu. Defenzivě i ofenzivně nám ta nová strategie funguje velice dobře. Jeteky dostává na středu balon, ještě se tam uvolnil, zkusí vypalit z hranice 16, odražený balon. A končí mimo. Perfektní výkon od našich borců, myslím si. Troufám si, to možná nebyl Ambros, to byl možná obránce Hoffenheimu, který to tam posílal na golmana. Ale těžko říct, bylo to tak 50-50. Tady Vogt, zkusíme ještě poslat. To Palaciosovi nevyšlo. Aguilar na hranici 16, předává ještě na středu, tam z dálky pálí Wagner. A znovu i Hoffenheim zahrozil. Tady se ještě díváme na další zápas Hoffenheimu, ale to je mi celkem putna. Máme tady nastavený čas prvního poločasu a rozhodčí jej brzy ukončí. Terry Ambros na polovině hřiště, napadán, předává na Lásika, se kterým se teď vyměnili pozice. Lásek pod tlakem, pošle pod sebe, ale tohle byla chybná přihrávka a pozor, protiútok. Tady už se musí naši obránci vrátit zpět. Tady to bude přihrávka samozřejmě na volného Zubera, který už se tam žene dopředu, to bude asi centr. Nicméně všichni naši hráči už jsou zpět a tady ještě navíc Basty vybojuje a dokonce stihne přihrát Burešovi, který tam teď má dost prostoru, ale sám už běžet nemohl, takže předal Ambrosovi. Ten mu to ale pošle zpět a teďka tady má právě Bureš prostor. Spoustu prostoru pro Bureše. Přihrávka do středu. Ještě Basty ale vybojoval, buldočí. Yes! Yes, yes, yes! Buldočí bojovností, Bastian Schweinsteiger vybojoval míč a podívejte se. 1-0, míč končí v síti. A Basty slaví gól. Tak to byla nezjištná přihrávka od mladého Bureše. Nečekaná přihrávka, kterou asi nikdo nečekal. Podívejte se. Basty to vycítil. Vyběhl tam proti tomu míči, vybojoval to nakonec trošku se štěstím, ale také skvělou bojovností. A podívejte se. Krásně zamířil, perfektně to tam zaplachtilo a ujímáme se vedení a myslím si, že zaslouženého vedení. Kapitán týmu přidává druhou branku na své konto v této sezóně a znovu dokazuje, jak extrémně platným hráčem pro nás je. Máme tady také střídání v 50. minutě, Zubr jde ze hřiště a Stefan Radu jej nahradí. Jen tak dále.
Vidíme, teďka asi se dá očekávat, že Hoffenheim trošku opustí tu defenzivní strategii, to defenzivní rozestavení, které měli. A že se pustí přece jenom více dopředu. Wagner tady nádhernou přihrávkou nachází Aguilera, uvidíme, co s tím udělá. Už se tam vrátil, je taky ještě Wagner a Svilar. Vytěsnil ten míč na rohový kop, tak hnedka v zápěti mohl Hoffenheim srovnat na 1-1. Ještě tady nebezpečí, které nekončí, protože se tam Kramaric dostal k tomu míči. Pojďme teďka ostře a dobře, Basty znovu. A dokonce vybojoval autové vhazování pro nás, no Basty, klobouk dolů. Luboš Bureš a Bastian Schweinsteiger půjdou ze hřiště. Basty byl velice unavený. Předvedl neskutečný výkon a zaslouží si potlesk a do hry půjde Kyselý, od kterého si hodně slibuji. A také Erich Berko, tady už je, oba se teď zapojili do akce hnedka po tom autovém vhazování. Berko přenáší hru na druhou stranu, kde bude připravený šlup. Je tam také Zardes, ale nepochopili se úplně a přicházíme o míč. Kramaric, podívejte, v kolika hráčích se Hoffenheim žene dopředu. Richard Lásik si tam se běhl na střed, perfektně zastavil jejich útok. Tady Ambros, ale Vogt byl pozorný. Škoda, tam ta přihrávka chtěla ještě trochu více přesnosti, tady ještě Zardes bojuje. A Aguilar je jeden z nejlepších hráčů soupeře v tomto zápase. Perfektní výkon také od něj. Tady pozor, tady tři hráči byli na té pravé straně. A ano, přesně jak ukazoval Hinteregger. Tohle byl offside a rozhodčí souhlasí. Demirbay tady kličkuje, předává na Torreiru. Torreira si to stopl, přenáší hru pěkně na Radua. Čerstvého hráče, který si to teď pěkně sklepl. Stále pokračuje. Obrovská šance Torreira minul bránu. Tak teďka jsme měli velké štěstí, tam byla chyba na té pravé straně. Nevím, kdo to tam byl, ale podívejte se, tahle střela byla hodně nepřesná. Pojďme se vrhnout do protiútoku, věřím, že tam teďka budou skulinky. Berko zkusí najít přihrávkou do běhu Ambroseho. Paráda. To byl krásný skluh od Vogta, bude to sice roh pro nás. Ale mohlo to být ještě mnohem lepší. Podíváme se před rohovým kopem v 72. minutě, jestli potřebujeme ještě někoho vystřídat. Mohli bychom tam možná nějakou čerstvou krev vpustit také doleva. Případně zkusit Hauptmana. A nebo víte co? Ať máme jednoho čerstvého útočníka na další zápas, protože bych chtěl v tomhle rozestavení pokračovat. Tak bychom možná mohli vystřídat, kdo je unavenější. Oba jsou na tom úplně stejně. Tak zkusíme vystřídat Chaplina a Zardes se necháme na té spíše levé straně toho útoku, kde mu to jde nejlépe. A Chaplin půjde za Berka a Chaplin půjde za mladého Jelena. Takže máme levou i pravou čerstvou stranu a uvidíme, co Zardes ukáže v útoku, kde jsem ho zatím ještě nestavil, ačkoliv umí hrát i jako útočník. Takže ještě potlesk, Kazimír Jelen vstupuje na hřiště, Connor Chaplin si půjde odpočinout. Potlesk pro tohoto mladíka a potlesk také pro Connora Chaplina. A pojďme na to, rohový kop, Erich Berko, 72. minuta, Palacios tam hlavičku, ještě odražený balon, Lásik to tam předá na šlupa. Tady bude Kyselý a tlak může pokračovat, Kyselý, stále Kyselý. Nicméně teď neměl příliš kudy, takže předává na Lásika. Lásik tam teďka vidí na druhé straně svého spoluhráče, to je Kazigelen, který se ale nedokázal obtočit, ještě šlup. Nebyla to úplně dobrá přihrávka a Hoffenheim se bude moci vrhnout dopředu. Pozor. Tady se teďka dobře vrátil Kyselý, který krásně vybojoval. Zardes mu to vrací a Kyselý běží. Teďka se nepochopili se Zardesem, ale přece jenom ten míč ještě máme ve své moci. Berko zkusil dopředu na jednoho z našich hráčů, ale nepovedlo se. Pozor, tady musí Svilar vyběhnout, lob a je srovnáno. Tady jsem vyběhl asi moc pozdě, trošku jsem tam na chvíli zaváhal a Kramaric neskutečnou lahůdkou technicky chladnokrevně překonal Mille Svilara a máme srovnáno. V 82. minutě máme srovnáno, tady to uvidíme ještě jednou pěkně. No ano, tam jste mohli vidět, jak jsem na chviličku zaváhal s tím výběhem a To byla chyba, já jsem chtěl zmenšit střelecký úhel, dobíhali tam další dva hráči, kteří kdyby chtěl klíčkovat a stáhnout si to do středu, tak by ho pokryli, ale s tím lobem mě Kramaric překvapil. Dámy a pánové,
Je pro něj druhý gól. Srovnáno na 1-1. A to se mi vůbec nelíbí, potřebujeme přidat další branku, protože jsme byli lepším týmem a zasloužili bychom si ty 3 bodíky. Lásik tady dobře pokračuje po té pravé straně. Potřebujeme, aby mu tam ale někdo pomohl a nabíhal si tam do dobrých pozic. Navíc to vypadá, že Hoffenheim vybojoval ten míč, ne, tak je tam Lásik. Je tam Jelen. Dobrý balón na Berka, který si to ale sklepával úplně zbytečně. Tak daleko, nesedlo mu to tam. Tohle byla nádherný míč od Jelena, který mohl být krásným gólem, ale nestalo se. Poslední minutky nám tíkají, dámy a pánové, tady už to bude hodně obtížné s tím něco udělat. Pojďme dát rychle útočné rozpoložení našeho týmu, útočnou strategii. Ale pozor, abychom ještě neinkasovali závěru gól, protože to by bylo ještě mnohem krutější. Ještě je taky vybojoval. Tady bude Kyselý, tady bude Zardes, který tam najde Ambrozeho, který bojoval a ještě vybojoval, ale ještě Zardes. Ty vole. Teďka jsme měli obrovskou smůlu, tam Ambroz, perfektní bojovnost a pozor, tady se Wagner žene dopředu. Tyčka tentokrát na druhé straně. Tak málem jsme dokonce dostali druhý gol. Rozhodčí tady asi brzo ukončí ten zápas, ale tady se Erich Berko žene dopředu. Máme tam relativně dost hráčů. Stále ještě Erich Berko. Předává do středu, kde bude Giassi Zardes, ten si to stopl, byl tam sfaulován lehce. Ještě Erich Berko. Kyselý. Na středu tam teďka Berko bude mít dost času a prostoru na střelu pálí a tyčka. Tyčka a také finální hvizd rozhodčího. Tak to byl neskutečný závěr, dámy a pánové, jak vidíte, hráči vypadají celkem zdrcení. Dali do toho všechno. Tady je autor vyrovnávací branky, ještě v nějakých diskuzích s Palaciosem, který možná po něm chce výměnu dresu, protože Andrej Kramaric, to je samozřejmě solidní jméno. No, myslím si, že 3 bodíky by byly pro nás zaslouženější, ale na to se ve fotbalu nehraje. Nehraje se na kdyby, hraje se na góly a končí to remízou 1-1. Neskutečný finish toho zápasu, nejprve tyč na straně Hoffenheimu, potom v zápětí tyč na naší straně, měli jsme tam tlak celkem. Škoda. Co se týče statistik, 11-9 na střely, 52-48 držení míče, takže celkem vyrovnané. A i gólově nakonec tedy remíza 1-1. Co se týče hráče zápasu, byl jim zvolen Bastian Schweinsteiger. A myslím si, že po zásluze, ačkoliv odehrál jenom 60 minut, tak byl neskutečně důležitým hráčem. Pěkné hodnocení také Hinteregger, Palacios, hodně 7 tam vidíme, takže myslím fajn. Další porce tréninku pro naše borce, ačko od Bruna a od Mille Stvillara. Bruno se nám blíží k 60, pomaličku, polehoučku, šimanský Dčko, to bychom měli tréninky. No a jak vidíte, už je to tady. 3 dny a čeká nás zápas německého poháru, 2. kolo proti Halešer FC. A abych pravdu řekl, tak ten tým ani neznám, musím se přiznat. Tak uvidíme, ale očekávám tuhou bitvu, protože tohle, na to už jsme si zvykli ve FIFA, že ty horší týmy vám mnohdy dokážou nadělat mnohem větší problémy než ty týmy lepší, takže jsem zvědav a doufejme, že neodejdeme s nějakou ostudou z tohoto zápasu. Máme tady také ještě jeden e-mail a sice další tiskovka, které se teď nezúčastníme. Pojďme to posunout dopředu. Jak vidíte, málo času a prostoru pro odpočinek, takže budeme muset samozřejmě tam nasadit i nějaké ty náhradníky, ale já věřím, že máme dostatek hráčů, abychom dokázali postavit velice silnou sestavu i přesto. No a dámy a pánové, máme tady e-mail od Svazu fotbalového Rakouska, kdy neobdrželi ode mě žádnou zprávu ohledně té volné pozice, kterou mi nabídli jako reprezentačního kouče a chtějí obratem okamžitou odpověď, jinak to budou považovat za vyjádření nezájmu. A dámy a pánové, uvažoval jsem o tom dlouze a myslím si, že přijmu jejich nabídku. Dámy a pánové, přijmu jejich nabídku a stanu se reprezentačním koučem Rakouska. Jak vidíte, tady jsou cíle, které mi stanovili, a sice kvalifikovat se na mistrovství světa a na mistrovství Evropy postoupit do 8. finále. A přijímám. Máme tady ještě nabídky od Ruska, Irska a také Norska. A všechny znějí víceméně zajímavě, ale
Nejzajímavější mi připadá nabídka Rakouska a skutečně to přijmu. Skutečně to přijmu, říkal jsem, že v této sezóně bych se do reprezentace rád podíval. Bude to zajímavá výzva, takže přijímám. No a uvidíme, jaké zápasy nás čekají. Jak to vypadá, kde se momentálně Rakousko nachází vůbec v nějaké té kvalifikační fázi. Takže jsem zvědav a s radostí vás vítáme. Jsme nadšení, že jste se rozhodl přijmout pozici hlavního trenéra našeho národního týmu. A fanoušci se těší na úspěchy, kterých doufám společnými silami dosáhneme. Takže dámy a pánové, uvidíme. Nicméně to musíme teďka pustit z hlavy, protože nás čeká pohárový zápas. No a dámy a pánové, zde už vidíte vyvolenou základní sestavu. Ponecháme to stejné rozestavení, které se mi velice líbilo v tom minulém zápase, ale samozřejmě drtivá většina těch hráčů byla hodně unavených po tom minulém zápase a museli jsme to tady trošku prostřídat. A v bráně tedy Mr. Schubert, v útoku Kušej a Medvěd, Mioše s Haraslínem na křídle, Hautmann se Sáčkem na středu, Kim Alex Arnold, který se vrací po zranění stejně jako Mioši, nastoupí na té pravé straně obrany. Stoperská dvojice bude velice zkušená, a sice Gontr a Balas, takže tam bychom měli mít jistotu vzadu a uvidíme, dámy a pánové. Myslím si, že velice zajímavá se stává mix zkušeností a mladé dravosti a uvidíme. Čeká nás pohárová bitva, které často bývají hodně nevyzpytatelné, tak držte palce. Pěkný stadion tedy a celostadionové choreo. Zdá se, že fanoušci Halešeru FC si to užijí asi do sytosti, to setkání právě s těmi lepšími kluby, než na které běžně narážejí ve své lize, ve které hrají. No a my musíme odvést 100% výkon. Nikdo nesmí nic podcenit bez ohledu na to, proti jakému soupeři hrajeme. Samozřejmě je to také šance pro některé mladíky se ukázat, vytáhnout se a předvést co nejlepší výkon, abych třeba zvážil jejich častější využití i třeba v lize. Tady vidíte 4-4-1-1 by se dalo říct, budou tam mít dva jakoby zataženější defenzivní záložníky, potom jednoho ofenzivního Podhrota a Baraza na hrotu. Psyché v obraně. OK. Tady se díváme do tváře muže, který bude určitě důležitým. Alespoň v to doufám. No pojďme na to, dámy a pánové. Je to tady. První pohárové utkání pro Dynamo Drážďany v nové sezóně je zde a doufejme, že bude mnohem úspěšnější než v sezóně první. Tady u míče Ažány, který vysílá krásnou přihrávku na Barazu, který tam kličkuje a Gontr si s tím poradil. Tak, první náznak nebezpečí ze strany našeho soupeře. Tady teďka Mioši, chybná rozehrávka na Teo Ryukiho, tady opatrně. Ryuki tam kličkuje, ještě tam Haraslín dobře vybojoval ten míč. Pozor, tlak pokračuje, dámy a pánové, Rezr, to není náš bývalý Rezr. A Schubert musel poprvé zasahovat, no tak hoši, Mioši po zranění trošičku nervózní a ta přihrávka byla hodně špatná. Nicméně, já věřím, že to za sebe oklepeme, tady Kušej vrací Mioši mu, ten naopak zpět, Kušej ještě na středu chtěl najít jednoho ze spoluhráčů, ale nepovedlo se. Velice dobrá práce od Kima, který tady vybojoval skvěle ten míč. Nabíhá si tam, myslím Jelena, ale Kim pokračuje, stále pálí tyčka. No jistě. A podívejte se na to, jeden z těch obránců. Tam má helmu a la Peťa Čech. Krásné solo od Kima, kdyby to skončilo v síti, tak by to byla nádhera, protože perfektně vybojoval míč, přesprintoval hřištěm a málem sám zakončil, tak jsme konečně v 9. minutě také i my zahrozili. Míša Sáček vyšle ten míč do 16, ale tohle nebude vůbec nebezpečné, tady opatrně. Gentr musí dávat pozor a jak vidíte, Baraza, ten bude nebezpečným hráčem, poradil si tam se zkušeným Gentrem. A podívejte se na to, samozřejmě ty horší týmy se vždycky chtějí vytáhnout proti těm silnějším a tak to mnohdy bývá mnohem těžší, než se na papíře zdá a Schubert musel znovu zasahovat. A máme tady i zranění, dámy a pánové, Vasil Kuše je zranění, tak to je velice nepříjemné. Hnedka takto brzo, doufejme, že se z toho oklepe a nebude muset střídat, ale obávám se, že asi bude. Tady Barasa v obrovské šanci a Schubert nás teď zachránil.
přesně jak jsem čekal, takhle to prostě bývá v těch pohárových zápasech. Je jedno, jestli hrajete tyhle proti týmu o 10 lig horšímu. Ty zápasy jsou všechny neskutečně vyrovnané, v drtivé většině případů. A tady máme potvrzení Kušejova zranění a to je nepříjemné. To je velice nepříjemné pro vývoj zápasu. Tlak pokračuje, nedokážeme se po tom rohovém kopu vymanit z toho tlaku Halešeru. Až teď tady Sáček krásně vybojoval a můžeme se vrhnout dopředu. Zkusíme tam najít Šimona Medvěda. Vidíme. Předává na Haraslína. Haraslín ještě sám pokračuje. Zkusil si to stopnout a připravit si pozici na střelu, ale Schnitzler. Schnitzler pozorný. Hauptmann. Nedvěd. Nádherná přihrávka, která měla oči, tady Kojima Oshii zkusí sám z úhlu vypálit a huhu. Tak jestli tohle nebyla teč, tak to bylo hodně zajímavé. Mně to připadalo, jako by se to od kolena odrazilo bůh ví kam, ale rozhodčí měli jiný názor. Série krátkých rychlých přihrávek nakonec skončí zpět u Kima, který se žene opět dopředu, ale tentokrát ho tam ten hráč s tou helmou zastavil. A Hale se vrhá do protiútoku, tady musíme zase stopnout Barazu. Tohle bylo ale nečisté dle rozhodčího. Hale bude mít nebezpečnou standardku, musíme si to pokryt, raději si to pohlídat, vrátit se dozadu. V co nejvíce muží dokážeme tady ještě. Hlavička Teoriukiho. Kim. Hauptmann. Znovu Kojima Oshii, tentokrát zkusíme centřík. Nevíde, odražený balón a do náručí Schnitzlera, kterého tam Vasil Kušej zbořil málem do brány i s míčem, ale toho si rozhodčí všimli a hnedka i žlutá karta. Trošku přísná, byl to tam prostě souboj. Zapletli se tam do sebe, ale OK. A Gianni, Kim ho obral o míč. Hauptmann na středu, tady bude Kušej, který musí dát pod sebe na Miošiho, ten tady má teďka úplně otevřená vrata. Miyoshi má rychlé nohy, aby se mohl pustit dopředu, zkusí počkat, najít na druhé straně svého spoluhráče, tam je Haraslín a je to 1-0, yes, yes. Tak to je velice důležitý gol, protože Hale bylo hodně nebezpečným soupeřem v té první 30 minutovce a potřebovali jsme ten gol, abychom se trochu uklidnili. Miyoshi si počkal na vhodný okamžik, vypálil tam dělovou přihrávku se štěstím, ale po teči jednoho z obránců se to dostalo k Haraslínovi, který takto pěkně ze vzduchu sklepl ten míč prudce do sítě a ujímáme se vedení. Jestli se nepletu, tohle je první gol Haraslína v sezóně, ale možná mě klame paměť. Každopádně je to určitě jeho první gol v německém poháru. Hauptmann. Na středu si tam říká Vasil Kušej o míč, pálí a je to 2-0, je to 2-0, to nejsou ani dvě minutky, co jsme střelili první gól a je to už o dvě branky. Tak to je krása, dámy a pánové. Tak teď se s těmi góly roztrhl pytel, podívejte se na tu chybu obrany, jakou tam měli obrovskou díru a Vasil Kušej se s tím nepáral, vypálil z hranice 16 do odkrytého prostoru a Mr. Řízek alias Schnitzel na to nedosáhl. I má celkem vhodnou barvu dresu na to jeho jméno. Mr. Řízek, Schnitzlík. Vasil Kušej, i pro něj samozřejmě první gol v poháru. No, moc pěkné zakončení, pěkná střela, no a dámy a pánové, je to 2-0. Tak hned to bude mnohem lepší, tady Vasil Kušej se jako raketa vlhl proti Psychému. Parádní napadání a na to jsme od něj byli zvyklí i v první sezóně, tady teďka Sáček, nevím co zkoušel a tady se bude pískat faul Medvěda, až tedy po výhodě Kjasula je ten borec, který má tu helmu, ale ještě to nezakřikněme, stačí málo a vše se může dost krutě zvrhnout. Kjasula a Gianni, Kjasula a Kim a pojďme dopředu, pojďme jim tam fouknout ještě jeden, Kojima Oshii. Pěkně středem na Kušej, ten si to dobře sklepl, počkal si, vrací Medvědovi, Medvěd si to stopne, pošle za sebe, tam bude znovu Haraslín. Ještě tam bude odražený míč a Hauptmann pálí, ještě z otočky Kušej. No to je mnohem lepší, to je mnohem lepší.
Kim proniká hřištěm, stále ještě Kim, už se dostává až do 16, palí pěkná střela. No jo, to jsou ty Kimová solíčka. Na to jsme u něj zvyklí. Jedno v prvním poločase málem skončilo v síti a druhé od toho také nemělo daleko. Dámy a pánové, máme tady trojité střídání. Ze hry jde Hauptmann, Harasli na Miyoshi a nahradí je Ishihara, Jelen a Kiseli. Trojice našich mladých talentů v 60. minutě vstoupí do hry. A bude to Alex Arnold, který tam bude vysílat míč do území nepřítele. Byl tam Rezer, který ale si s tím poradil a pozor tady na protiútok. Yasula tady vysílá dopředu a Gianniho tady bude Baraza, který perfektně si poradil s našimi hráči, ale nakonec to vyřešil Kim moc pěkně. Tady Jelen, poprvé Kiseli také umí, že žene se dopředu, počká si, stáhne si do středu. Tady už vidí Alexe Arnolda, ten chtěl najít přihrávkou do běhu svého spoluhráče. Nakonec se to dostalo k Medvedovi, Alex Arnold to vrací Medvedovi zpět. A tady Baumgartnel byl velice dobře. Alex Arnold zkusí tam proplachtit mezi svými spoluhráči, teda mezi svými protihráči. Což se nepodařilo, nakonec tam ztratil balanc a přišel o míč. Tady Genter lahutkově nůžkami sklepával za sebe. Míč a sáček se dere dopředu. Nabíhá mu tam také Ishihara, který dostane právě teď ten míč. Stále ještě Ishihara. Zkusí sám, ale nemá vůbec kam, takže musí vrátit zpět. Tady bude Kim připravený na jedno možná z dalších svých solíček. Pokusí se, stále proniká. Kim proniká až k 16, do 16. Nicméně neměl teď moc příležitostí. Až tady si mu říkal o míč Alex Arnold, ale nečekaně tam vložil do toho nohy soupeř a připravil nás o míč. Tady ještě teďka zmatek v rozehrávce soupeře, míš a sáček. Vysílá tam centřík, tam bude Kiseli, který zpracovává z kosil vypálit z takovéto těžké pozice, ale vůbec mu to nevyšlo. Mistr Jelen také poprvé u míče. Zatím proniká sám. Pěkně si poradil se svým soupeřem. Mladý Jelen předává na Alexandra Arnolda. Stále Alex Arnold vysílá centru do 16, tam nabíhá Medvěd a je to gól! Šimon Medvěd! Konečně se nám prosadilo další z našich mnoha zvířat. A to je možná, jestli se nepletu, Medvědův první gól. Dobrá práce od Jelena a Alexe Arnolda. Pěkný centr. A na tuto hlavičku byl šniclík v bráně soupeře krátký. 3-0, dámy a pánové, a potlesk pro Šimona Medvěda. Přesně z tohoto důvodu jsem ho dával do hry, aby ukázal, co v něm je. A myslím si, že oba zkušem předvádějí solidní výkon. 77. minuta, třetí branka v síti Hale FC. A tohle už si myslím máme rozehráno moc pěkně. Pěkný centřík od Alexa Arnolda, kterým přenesl hru na Kima. Ten mu to okamžitě vrátí dopředu. Nabíhá si tam Jelen, který dostane prudkou přihrávku. Jelen si to stopl pěkně. Chtělo by to centřík na druhou stranu, kde bude japonský mladíček Ishihara. Stále ještě Ishihara. Stihne přihrát, nestihne přihrát a Shilk ho obral o míč. Ale vybojovali jsme alespoň to autové vhazování. Poslední minutky, dámy a pánové, do konce utkání. Kim, Ishihara, Míša Sáček. Alex Arnold, na středu je tam Kiseli, ale dobře tam byl, teďka zblokoval tu naši rozehrávku. Posledních pár minutek, dámy a pánové, Bara zase žene dopředu, Alex Arnold se vrátil. Tady je Balas. Pojďme ještě přidat jeden gol. Alex Arnold dopředu na Medvěda, který si dobře zpracoval ten míč, teďka byl zatahán za dres, zkusí tam ještě vyslat přihrávku a tohle bylo příliš prudké. Tohle bylo příliš prudké, to by to snad jenom se štěstím někdo mohl zpracovat. Ještě ale není všemu konec, protože Jelen nachází sáčka a tohle málem byla nádherná přihrávka na Ishiharu. Dámy a pánové, nastavený čas, utkání nám končí a utkání končí naší remízou. Zdali to bude 3-0 nebo 3-1, to se dozvíme až za malý moment, protože ještě tady bude, zdá se, jedna standardka. A ještě možnost alespoň potěšit diváky pro Hale. Ale zdá se, že se jim to nepodaří. Ještě ale to nezakřikněme. Schubert musel zasahovat a trošku se zahřát v závěru zápasu. A je to tady, dámy a pánové. Postupujeme relativně spolehlivě přes druhé kolo německého poháru. Porážíme Hale 3-0.
a myslím si, že naši mladíci předvedli solidní výkon, neměli se určitě za co stydět, nikdo tam nedělal nějaké vyloženě velké chyby a tady je Šimon Medved, který také korunoval svůj solidní výkon jedním gólem. Co se týče statistik, nebylo to až tak jednoznačné, jak se mohlo zdát. 52-48 na držení míče, 10-7 na střely, takže i Schubert měl co dělat, ale udrželi jsme čisté konto. A co se týče hodnocení hráčů, nejlepším hráčem zápasu zvolen Alex Arnold, který byl relativně větší část zápasu takový, nechci říct nevýrazný, ale odváděl tam dobrou černou práci. No a myslím si, že určitě přidal i nějakou tu asistenci. Ano, ano, to samozřejmě také pomohlo tomu jemu krásnému hodnocení. 9,3 a hráč zápasu Alex Arnold. Naši oba mladí útočníci osmičky, Míša Sáček také osmička, Kim druhý krajní obránce 9,2, oba naši krajní obránci předvedli skvělý zápas. No a paráda, paráda. No a máme tady na závěr ještě nabídku na přestup Saši Horváta. Kaiserslautern nám nabízí 1 350 000 a tohle určitě odmítneme. Zdá se, že Saša je horké zboží, už jsme tady měli dohromady 3 nabídky, ale i tuto třetí odmítneme. Zatím nemám v plánu Sašu prodávat a určitě se hodí do té rotace a určitě bude ještě platný pro tým a za ty peníze se to myslím příliš nevyplatí. Dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Postoupili jsme do dalšího kola německého poháru. Odehráli velice solidní zápas s dobrým Hoffenheimem. No a teď nás čeká utkání proti Mainzu, nebo respektive v následujícím dílu. Pohled na tabulku nám praví, že jsme se tou remízou povyhoupli na 14. příčku po 8 odehraných zápasech 8 bodíků, což je myslím velice solidní vstup do sezóny. Teď už se ale s vámi loučím, mějte se krásně a u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.